Ahoj, vítám vás u dalšího dílu z našeho rychlíku 979 Vysočina ze hry Train Simulator 2021. Pokračujeme, kde jsme dnes skončili, a to za stanicí Vlkaneč. No a pádíme dál na Vysočinu, což znamená dál na Havlíčkův Brod, kde tato trať končí. Kde to dneska i zapíchneme. Další zastávku máme další stanici máme Světlou nad Sázavou. Jsme tady v Plecháči a zachraňujeme rychlík teda 979 Vysočina. Kdo jste neviděl minulý díl, tak se určitě mrkněte, bylo to velice zajímavý, pomalá jízda, docela zajímavý. Tak. Jinak zase děkuji Matějovi za aktivitu. Link na tuto aktivitu najdete na Discordu v hrnce aktivity. Tak. My tady máme od minulé 70, natáčím to hnedka potom, aby nebyly problém s uložením, protože přece jenom nevím, jak je to s uložením hry a plecháčem, jestli se náhodou nějak neresetuje, takže ať je to v pohodě. Takže já si to radši zkontroluji, a tady 70 pořád, dobrý. Tak, jak jsem říkal, tak jsme teda projeli Vlkančí. A teď už se nacházíme kousek za Vlkančí, no tady máme novou les u Leštiny. No a pak mám nějakých 20 kiláků cirka, ne, tak už jenom 15. Světlou nad Sázavou a pak je to nějakých 30 kilometrů. Hele, koho tady máme? Zdravím pana kolegu Regiojeta s Traxákem, pěkný. A pak teda 30 kiláků do Havlíčka a Brodu, což bychom dneska měli zvládnout. Tak, super. Dneska to nebudou zase takové rychlosti. Jako minulé třeba stovku a takhle. Což byla teda maximální rychlost minulé. Ale budou to třeba kolem ty 80. Nevím, jestli tady vůbec je někde stovka, popravdě. Nejsem jistý, možná tam na chvilku, na nějakém úseku třeba za světlou bude. A teď se nejsem jistý, každopádně to bude kolem 80 maximálně. Protože tady se nám to dost kroutí, dost to stoupá, myšku dáme do háje, tak. No jak se tomu nechce jet úplně, tyjo. To je jako minule, tak tomu dáme trošku víc napapat. Dáme tomu víc trošku napapat, nám to tady stoupá, no 15 promile. To je dost. To je dosti dost. To je dosti dost, tak. Za chvilku tady budeme projíždět městem Leštinou Světlem. Nejspíš u Světlé nad Sázavou. Taky u čeho jiného, že jo? Tak tady nám to klesá, nebo jo, to tak jako lehce stoupá. Ne, klesá. Jsi říkal, počkej, stoupá, to je nějaký divný. Když si to stáhneme takhle. Když si to stáhneme ručo. A budeme si to přibržďovat jenom, možná na toho oblouku by se to mohli přibrzdit na tu 70, to by bylo dobrý. Jo, jako ta brzda funguje úplně super, no, jak vždycky ten tlak jako na tom brzdovém válci vystřelí, což je super, no, že to není krásně lineárně, ale je to tak jako, nechci říkat chaoticky, ale přece jenom víc reálněji takhle. Víc reálněji, ano. Jo, teď si dělá docela dost tratí do Railworks, no, takže to bude určitě super rozšíření. Teď si dělá 70 nebo 0,70, která by mohla, nechci říkat blízký době, ale v blízký době v řádu měsíců, takhle, by mohla vyjít, což by bylo super. Pak se dělá 0,86, opravdu ta nevím, jestli vyjde, teda kdy vyjde, ne, asi vyjde, ale nevím, kdy vyjde, takhle. Tak zdravíme Leštinu. Ne, Vlkaneč, tak tady máme esíčko, krásně s nákladem. A pak se taky dělá, že ta, o kterých jsme doskrát mluvili, Lysá nad Labem. Nebo respektive Lysá nad Labem, Ústí nad Labem. Ale ta je, pokud se nepletu, někam za Mělník teprve, takže tam si chvilku počkáme ještě, no. Ale určitě bude trať, která stojí za to, protože to je nádherná trať, boží, a
až vyjde, tak s ní plánuju udělat stream, ze který si dáme třeba, nebo ne, třeba dáme si osoba, kdy se nad Labem Ústí, nad Labem Západ zpátky. My si dáme takovou směnu, Lysá nad Labem Ústí, Lysá nad Labem. Což bude určitě zajímavý a těším se na to, protože tu trať mám velice rád. Nevím, jak to bude zpracený v Railworksu, asi to úplně nebude tak přesně jako v reálu, jako dohlednost takhle, protože tam je úplně nádherný přes Český středohoří, ale že to ani nejde, teda ne, jako než bych, když se na to autorik flákne, ale ono to většinou ani nejde, taková dohlednost. Ale přece jenom v reálu je to vždycky hezčí, že? Tak. Super, super. Ještě by to chtěl VTBčkový ESO a VTBčkový Hopershena ESO. A Sisla, bylo by to super úplně. Tak se to vrátíme zpátky na tu 70, no jo, už tě mačkám. Vrátíme se to zpátky na tu 70, ať tam vůbec dneska dojedem. Jsem říkal, no tady to jako dneska je úplně závratní, rychlosti nebudou. Sádka je tady pořád. A kdybych si ji hlídal, jeli jsme fakt těch 70 a nejeli jsme třeba 65. To by taky rychleji utíkalo. Nebo zabralo méně času, takhle ne, rychleji utíkalo a zabralo to méně času. Jo, braš, dobraš. No a taky vlastně tam se budu udát krásně jezdit náklady, tyjo. Bude úplně suprový. Na Střekov, tyjo, no to bude suprový s tím metranzem, krásně se tam projet, tyjo, z Lysí. Případně pak, jestli to na druhou stranu půjde do Kolína, až se to dodělá do Ústí, to bude super. Bude super, no. To bude super. Jo, na tohle je ta trať úplně výborná, že tam máme vlastně, nebo že tam je, nemáme, ale že tam je jak osobáky, tak zdravím kolegu. Už se nepokazila lokomotiva. Tyhle to nějak nechce jet stejně, když tam to dám víc, ale každopádně tady jsme měli, připravte se na stažení sběrače. Uvidíme, jestli to bude vypínačky nebo stažení. Každopádně já to stáhnu. A uvidíme, já nevím, jestli se odminuje zapnout tuto pení vůbec, jo, zapnu, dobrý. Takhle si to přizumujeme, protože mi přece jenom v tom transformátoru do té dálky to není úplně krásně vidět. To bude stahovačka nebo vypnutí. Takže dá do nuly. Vypnutí proudu, takže to vypnem. Tak. Projedeme, jo, tohle je vlastně, jo. Jak se jmenuje tohle zastávka, sakra. Ještě mapy, rychle mapy. Sázavka, jo, sázavka je zajímavá, protože vy to musíte tu lokomotivu dát až tomu úplně na druhou stranu, protože je v kopci nebo ve svahu, myslím, jo, je ve svahu částečně a máte tam tu vypínačku, takže super, super věc na rozjezd. Tak a my to tady trošku rozjedeme, abychom to dosáhli na tu 70 ze zpátky. Tak, tak. No vlastně, až se dodělá 0,80 do Tarvaldu, tak to bude kompletně sízní na rychlíky, když to nepočítám, že to jedou z hlaváku ty rychlíky, no ale chápu, že hlavák se úplně asi nechce dělat, protože to je docela dost práce. Takže to by bylo sízní takhle celý, což je super. Taky dá takhle nějaká jakoby směna. To se taky dá dát, no. Vysočany, Tanvald, Vysočany. Jo, anebo osobákem, že jo, do toho, do Turnova. Případně až vyjde 750.7, to by taky bylo superový, protože na týhle trati jezdí, že jo, z Boleslavy do na Masarečku, jako spěšňáky. Takže tam se taky s tím bude dát krásně jezdit. Tak, no a krásně se tady kroutíme Vysočinou. No a samozřejmě ještě, abych dochválil i třetí trať, kterou jsem zmínil, tak 0,86, tak to je velice nádherná trať z Liberce do, nevím kam ji až podtáhnu, jestli do Děčína jenom třeba, nebo do Ústí až, nevím, uvidíme. A na rychlíky, že jo, do Ústí. A je to velice pěkná trať, vlastně projíždíte, nebo vyjedete z Liberce, což jsou skoro Jizerky.
a projíždíte pak Lužickým a jako moc pěkný, moc pěkný. Nebo nevím, jestli úplně projíždíte, ale přece jenom jedete kolem nich. A v reálu je to moc pěkná trať, minimálně jako tam novina je, že Josefovský viadukt a takhle, to je fakt paráda tamto. Křižany, Jablonec pod Ještědí, jako super, super. I pak tam dál jako na z Český Lípy na Benešov, to je taky moc pěkný. A uvidíme, kam to až se dostaví, si až do Ústí, nevím, možná, třeba, uvidíme. Případně si to bude stavit třeba z Český Líp potom i na Jedlovou, což by taky bylo moc pěkný. Tam je jaký strašně pěkná trať, tam je to krásně, že jo. Do Lužických na Jedlovou nebo pod Jedlovou, což je úplně super. Doporučuju, kdo tam nikdy nejel, tak doporučuju se minimálně jenom svíst, že to stojí za to. Tak, no a to jsem dochválil třetí trať. A další už nevím, jestli se nějaká dělá teď ještě popravdě. Asi ani ne. Nebo dělá se, já nevím kolik už let, ale v Plzeň, ale tu nevím, jestli vůbec někdy vyjde, protože to se dělá už kolik let a nevyšla ani žádná beta verze nebo nějaký tohleto, vždycky vyjdou jenom obrázky z Plzně a to je konec. Takže tam vůbec nevím, jak to funguje. No a my se každopádně blížíme do Světlí, protože tady za chvilku bude zastávka Josefodol. Mi chybí nějaký stužáry, nevadí. No a pak už to bude Světlá nad Sázavou, kolik to je? No, 4 km, takže to je kousíček. Světlá nad Sázavou a pak už bude Havlbrod jenom. Tak, tady za chvilku bude ten Josefodol, by měl být teda. A přesně nevím, kde. A nebo už, počkej, neprodali jsme už? Ne, Světlá nad Sázavou Josefodol, dobrý. Dobrý, neprojeli. Neprojeli, já si říkal, že tam byla jenom ta... Tam byla jenom ta Sázavka. A jako nic nějak víc, nevím. Tak, 65, super. Ještě víc pomalíme. Tak, necháme takhle výběhem. Tak, tady máme zase zpátky 70, jak se to zase vrátím na 14. stupeň a pojedeme 70. Tak. Přemýšlím, jestli jsem ještě vyminul všechny ty trati nějak. Asi jo. Uvidíme, jak to bude s nějakou střídavinou ještě. Protože de facto střídavinu máme jenom tady 230 a část 220. Respektuje, že jenom s za Benešem se mění a pak je to až do Tábora. Ale přece by to možná chtěl ještě nějakou. A ono se vlastně, že jo, přemění se to z 330, tam se v reálu bude přeměňovat na střídavinu, takže tam taky bude střídavina. No, stůj, jo, approved, takže v pohodě. approved. Takže žádná stůj nás netrápí úplně, já si to radši zkontroluji ještě přes mapu. No, žádný vlaku nenajedem, takže v pohodě. Tak, tady to necháme jít výběhem už. Krásně do stanice. Světla nad Sázavou. Tak a tam je myslím si na chvilku 90 nebo 100. Teď nejsem jistý úplně za to, nebo to je jenom druhý. Ne, to bude na oba dva směry, de facto ne. Takže tam je nějaká zvýšená rychlost před Světlou. Na nějakou chvilku. Sice ne na dlouho, ale jenom na chvilku. Furt nic, tak nevadí. A krásně si držíme aspoň tu 70. Super. No a krásně dobrzdíme do Světlí. Když použijeme ten odbrzďovač snad správně. Nechci, já se akorát jsem zvyklý šel na tu brzdu, no, pořád, takže. Nebo nevím, jsem ho nepoužili nesprávně minule, ale spíš jsem jenom šel na tu brzdu. Takže tak, no, Světlá nad Sázavou, vítejte ve Světlí nad Sázavou, městě vodáků. Není to jenom Světlá nad Sázavou, ale přece jenom Sázava, že ho se docela dosíždí. Takže proto je to známý, nebo já to tak znám minimálně. Tak, to dám první zoubek, tady dáme tabulátor, super. Tak, tady máme 810. Tak, s 0,10, jo. Kam pro vodáky asi?
tam na druhou stranu, tam se vede trať někam. Myslím, jsem jistý, tak odbrzděvač, pum. Krása, funguje to úplně super, mohl jsem ho dát dřív, nevadí. Tak, otevřeme dveře. Krása. No a vítejte ve světlí nad Sázavou, vítejte ve světlí nad Sázavou, tady máme krásně, tady mrknu. Jo, tady vede někam to pokračování na 810. Tak jinak tato budova je úplně superová, krásně vymodelovaná. Nádhera. Fakt super. Fakt super, no a my si počkáme krásně na odjezd našeho vlaku. Dobro, dveře se nám zavřely, takže můžeme odbrzdit. Tak a můžeme to rozjet. Můžeme to rozjet, no a opouštíme světlo nad Sázavou. Opouštíme světlo nad Sázavou. S tím, že další stanice Havlíčku budou ty nějakých 15 kiláků. Tohle jsem nechtěl, no, 16, v pohodě. A každopádně zkusíme to rozjet co nejaktivněji, aby nám to vycházelo. My jsme se tady neplahočili, že tam budeme dávat jedny za druhým stupně. Nebo respektive po dvou vždycky, tak po dvou na sudech, ale ať je taky lepší. Nebo lepší, no. Já popravdě 240 věku neznám po technické stránce tolik, ale přece jenom na těch sudech, jak jsem byl informován, tak jsou odpadly oba dva ventily pneumotoru. Takže přece jenom to bude minimálně tak z logického hlediska trošku lepší. Tak, 620. Tak, 70 tady je pořád a je tady, jo, je tady ta stovka, dobrý. Ale jak jsem říkal, jenom nakrátko, ale je tady stovka aspoň. My si to pokusíme rozjet. Tak, ale tady máme furt 70. Takže to necháme na tom 26. stupni, on se to rozjede. Pak stejně to budeme brzdit, ale aspoň ta stovka, aspoň na tu chvilinku, no. Aspoň na tu chvilku. Tak, tak, no a tady se budeme krásně kroutit kolem Sázavy celou dobu. Tady je Sázava krásně vedle. A tak, no až do Havlíčkova Brodu, nebo skoro až do Havlíčkova Brodu, myslím, že to je. Až do Havlíčkova Brodu, já teď se nejsem jistý popravdě, ale skoro. Když řeknu skoro, tak je to lepší, podle mě. Každopádně, tam jsme měli předvěst na 70, takže si to stáhneme. Jak jsem říkal, ta stovka tady není na dlouho a myslím si, že tady bude na díl, teda ne takhle až na krátko. Takhle, se to škrábne brzdou. Tam úplně do toho bloku nevlítneme, tu 80, ať to je. Dobrý, dobrož, dobrož. No a dáme tam nějaký 10. stupeň. Uvidíme, jak se to povede, jestli to bude moc, anebo málo. Jak nám tady stoupá, nestoupá nula. Takže tam dáme možná o trošku míň. Nějaký čtvrtý třeba. Nějaký čtvrtý. No a krásně tady jedeme, jak jsem teda říkal, kolem Sázavy. Která je teda takhle nezasněžená, ale bohužel to je tím modelem. Si takhle můžete sice vymodelovat krásně řeku, ale daň za to je, že to nemáte zasněžený třeba zimě. No. A zase v létě to máte pěkně udělaný. Tak, 8. stupeň. Si udržím tu 70. Tak, no a krásně si jedem. Mě zajímá jenom jedna věc, se které vypadají ty konce. A víš, že to je takový blbý dávat teď konce, ale mě jenom zajímá. Jo, pěkně tady vypadají. Taky pěkně. Tak, tady mám stovku zase, jo. OK. Tak tu jsem se nepamatoval, tuhle stovku, ale potěšila. Ale potěšila rozhodně. Takže tam možná to hodíme plný kotel. Ještě zkusíme jenom reflektor. Jasně horní. Takhle plný, pěkný, pěkný. Pěkně to svítí, fakt ty ledky svítí pěkně, no. Teda nevím, jestli svítí jakoby intenzivněji třeba na... i jako... vizuálně, protože v reálu jo, teda nevím jestli tady, ale každopádně jenom takhle, jak to svítí, to vypadá pěkně. Tak a tam možná dáme takhle plný šunty. Ať se to rozjedeme fakt na tu stovku co nejrychleji, protože přece jenom to zpoždění máme. Takže úplně nebudeme budovat další zpoždění.
Nebo úplně super, no tady máme zase předvěs na 70. Ale aspoň ta stovka tady byla díl, no. Aspoň ta stovka tady byla díl. Krásně návěstidlo zatím sloupem, ale vidět je, takže v pohodě. Tak. Lehce škrábne, on se to mi zatím zpomalí na tu 70. 75 dokonce, tak je to v pohodě. Tak to je v pohodě. Každopádně, tady máme zastávku, respektive stanici, ne zastávku, Okrouhlice. No, měla by tady být za chvilku. Setla, skra... jo, tady Okrouhlice, kdy. Tady samozřejmě projíždíme, no a stejně je potom až, až Havlíčkově Brodu. Tak. Na vjezdu máme volno, což je super. Já my se zase přidáme, aby nám to neubíralo tolik tu rychlost. A pádíme projet krásně Okrouhlice mám. Tak, můžeme je tam pozdravit krásně, no tak přidáme ještě. Přidáme ještě trošku víc. Máme tam 26, dobrý. Tak, krása. Krása, já sám. Jo, tady mi, jo, nechybí návěstí, dobrý, my jsme nahoře. Brž, dobrž. Zase taky mi tady chybí návěstí, naštěstí ne. Tak, stáhneme to na nějaký 16. stupeň. Super. Necháme to, je tu vidíme, jak to pojede. No, už se rapidně blížíme do Havlíčku a Brodu. Už nás čeká jenom jedna zastávka, potom Havlíčku Brod. Tak, huknem. Nádhera. Nádhera, nádhera, tady by de facto mohla být nějaká vyšší rychlost zase. Ale nejsem si jistý. Můžu se mrknout? Ne. Tak ne. Tak ne. Tak ne, možná tam dáme 18. Ať se to tak jako jede líp. Ať se to tak jako jede líp. Tak, super. No a jak pak budeme ve Veselici, jak už se potom blížíme ve městě do, nebo městem se blížíme už potom do Havlíčku a Brodu. Tak, pěkná aktivitka, pěkná. Krásná, určitě doporučuji, mrkněte třeba na Discord do sekce aktivity, nebo do roomky aktivity, tam je pár aktivit, najdete. Auto nás předjíždí. Ty hade. No tak může 90, no a my ne. My ne. Ale můžeme jít 75, tak pojedeme 75, a ne 72. Nebo kolik jdem. Tak určitě můžete najít, najít tam nějaký aktivitky, které jsem měl na Vánoce. Nevím, jestli tam jsou ty Čechny popravdě, ale většina, myslím, že dvě tam jsou určitě. A každopádně najdete tam i tuhlectu. Samozřejmě musíte mít všechny vozy k tomu a lokomotivy a tyhlecty, takže taková podmínka jediná k tomu. Ale zase pak je to pěkná projížďka, no. Pak je to pěkná projížďka, případně ty lokomotivy, které nemáte, tak prostě jenom smáznete ty. Když možná, když tam nemáte lokomotivu, tak ani ty vozy tam nebudou. No a případně to smažete z scénáře a bude to v pohodě. A nebude vás to otravovat, tak tam nebudete mít jenom tolik provozu, no. Taky se to dá tak upravit. Tak no a my bychom tady za chvilku měli mít tu Veselou, ne? Už nebo ne? Ne, ne Veselou. Veselou ne, pardon. Havlíčku v Brod Perknov. Pardon, ne Veselou. Nevím, kde mě napadla Veselá. To je 6. Jo, jo, potvrdíme boj. Šup, center, jo, tady je Havlíčku v Brod Perknov. Tak, každopádně tam za chvilku budeme, no a pak Havlíčku bude, tak jsem říkal, tak nějakých 6 kiláků, takže to už je kousíček. To už je kousíček. Tak, tady máme teda tabuli. Koukám, vedle té zastávky je Čovka.
Čovka, čovka, pak tady letiště vpravo, pěkný, pěkný. Krásně, těch 75, já mám pocit, že tam je snad vyšší rychlost, 70, aha. Dobrý, tak to vyšší rychlost není. To vyšší rychlost není, ale já mám, jsem měl pocit, že tam byla vyšší rychlost někde, ale... Asi ne, no. Asi ne. Asi ne, no. Tak nevím, kde jsem to vzal, možná ta stovka, když se mi tam vpila, tam ta druhá nějak. Je to možný. Je to možný, je to možný. No, každopádně, Havlíčkovi v radě to předáme dalšímu Fírovi, no a ten to dotáhne dál. Ten to dotáhne dál do Brna. Tak, Havlíčku v Brod Perknov. Že jo, tady nevidím. Že jo, vidím tady, ano. Tak, tady máme návod teda tu čovku, nevím, jestli tady je, ale jo, něco tam je, jo jo. Něco tam je. No a tady už můžete vidět krásné město, takže tady už můžete vidět, že se blížíme do Havlíčkova Brodu. Máme někde nahoře letiště, kdyby to někoho zajímalo. Jo, zdravím všechny Havlbroďáky, jestli někdo dívá z Havlíčkova Brodu. Můžeme trošku přidat zase. Aby nám to pádilo těch 70, když teda víc nemůžem. Jo, tahle trať je spíš taková jako má pohodu, no. Není to jako, že to chcete hnát. Když to chcete hnát, tak jedete z Kolína do Český Třebový. Tam to můžete hnát 160, no. Tady máme řeku vedle nás, což je z té Sázava, měla by to být Sázava, ne? Je to Sázava, dobrý. Je to Sázava. Takže nás doprovází až do Havlíčkova Brodu, tak jsem... První typ byl správnej. Tak, super. Tak ona tady vypadá, že je malá, ale ona je větší, ta řeka tady. Je větší. Tady větší, tak. Super, my dáme takhle ke straně, moji dáme tady ke straně, tady zmizí. Jo, proč tady nezmizí a tady zmizí, tyjo. Tady ne, no. Zajímavý. Tak, trošku to zase stáhnem. Abychom si udržovali tu 70, no a tady už jenom pár oblouků do... Kolik to máme? 2 kiláky, no. Jenom pár oblouků do Havlíčkova Brodu. Už to fakt kusíček jenom. Jsme nadejeli první silnici, nebo před chvilku jsme nadejeli první silnici, za chvilku nadejeli druhou silnici, no a pak už je to jeden oblouk a jsme ve stanici. Uvidíme, kam nás hodí na jakou kolej. Čeká je 50, super. Budeme očekávat 50. Takže to můžeme stáhnout. Tak, tady se nám připojila trať zprava ještě z lokálky. Odkud vede, to po mně nechtějte, ale vím, že to je lokálka. To stačí. A vede z jihu. Tak, to vám ještě můžu říct. Bližší info už vám neřekl. Protože ho nevím. Tak, 55. Tak, tady máme slibovaný druhý most, no a oblouka, jsme ve stanici. Vypadá to, že nás teda hážou rovně, protože jsme tam měli na volno. A hádám, že do výměny byty tady bylo na 40. Tak, navítejte v Havlíčkově Brodě. Jsme tu. Takže já vám děkuju za zhlédnutí těchto dvou dílů, pokud jste neviděli minulý díl, tak se určitě mrkněte. To bylo zajímavé, jeli jsme tam na pomalou jízdu, potkali jsme zajímavý náklady. Bo, spíš provoz, nejenom náklady. No a... Tak no, pokud máte nějaké otázky, tak určitě se zeptejte do komentářů. Aktivitu, jak jsem říkal, už asi 3x najdete na Discordu v rámci aktivity. A tak, to je asi všechno, no.
Já si všechno, takže krásně bezpečně jsme dojeli do Havlíčka Brodu. Takže pokud se vám tato jízda líbila, tak dejte určitě palec nahoru. Děkuju moc Matějovi, můžete si určitě mrknout na jeho kanál, máte ho v popisku videa. Teď mi to krásně vyšlo s tím odbrzdivačem. Super, takže tady zastavíme, hodíme druhý panťák. A tak, tak jo. Já si otevřu dveře, vystoupím si. A jo. Díky vám za zhlídnutí. A u dalších videí, buď to z této série nebo z jiný, mějte se a ahoj.